fotím reportážní a dokumentární, která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se to do toho rozplodilo. Fotím hlavně reportáž, krajiny a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografii. Věnuju se převážně fotografii aktu. Dobrý den, jmenuji se Laura Kovanská a věnuji se focení asi 8 let. Focení jsem se začala věnovat na vysoké škole, tu jsem vystudovala ve Zlíně na multimediálních komunikacích, kde jsem studovala reklamní tvorbu. Fotím na film, na středoformát, na menší formát, miluju všechny formáty, já jsem ta holka, co má doma tu výstavku těch analogových foťáků, který má samozřejmě všema i fotím. Dostala jsem se také k instantní fotografii, vzhledem tomu, že to dělám jako jedna z mála, myslím, nejen v republice, ale i na světě, tak si mě časopisy hodně žádají a chtějí právě tady tuhle práci, která není digitální. Pokud jde o nějaký běžný formát, například v časopisu A4, tak ten Instaxový scan je vlastně tisknutelný i ve velikosti pro časopisové vydání. Samozřejmě mám i digitální práce, mám full framey, mám všechnu tuhle výbavu, protože ve velkém světě se nepatří přijít na focení bez full frameů 51 dvojky a 85 1 čtyřky, takže samozřejmě to mám k dispozici. Ten digitál fotím vždy, protože se může stát problém. Když voláte film, se může pokazit, může se rozbít. Tohle vždycky udělám hned po focení, protože já si myslím, že když fotka není ten den, tak jakoby nebyla dobrá. Takže přijdu domů, vyvolám, naskenuju, vyberu. Mám noční šichtu takzvaně a fotky odevzdávám, posílám. Může to být do druhého dne. Před 10 lety byly časopisové fotky hodně, jak to řeknu, načančané a nafotoshopované. Bylo přidané umělé světlo, přidané umělé všechno. Samozřejmě to byla všechno digitální manipulace, se kterou se ve fashion hodně pracuje. Neříkám, že se to nedělá i dnes, ale dnes je ten trend opačný. Vybírají se lidé, kteří jsou autentičtí, kteří mají třeba mezírku mezi zubami, mají pyhy, mají zrzavé vlasy, jsou extrémně štíhlí nebo vypadají androgyně. Směřuje ta fotka nebo ta modní fotka k tomu, aby se ukázala jakoby diverzita, že všichni nejsou prostě 180 centimetrové načančené blondýny, jsou i tendence třeba fotky vůbec nevyretušovat, nechat prostě všem těm teenagerům ty jejich pupínky a nechat jim prostě všechny jakoby nedokonalosti, ale teď to jsou vlastně naše charakteristické znaky, za kterých by se vlastně nikdo neměl stydět a které jsou vlastně naší krásou a ne naším minusem.